Milíte, tatínku, dojeli jsme v pořádku. Maminka řekla, že ti mám poprosit, abys nám dovolil tábořit na ostrově uprostřed jezera. Budeme mít báječnou malou plachetnici. Jmenuje se Vlaštovka. Prosím tě, odpověz co nejdřív. Líbá tě John a Zuzana taky. Jestli náhodou ztroskotáme na korálovém útesu, potopíme se jako hrdinové. Ale my nestroskotáme. Neboj se. Líbá tě ty. Tatě, vidíš, že já můžu taky. Připravit ke změně směru. Pozor, teď! Pozor, teď! Rogere! Manévroval jsi skvěle. Snad mého tatínka. Dovoluje nám to, že? Lépe utopení než ňoumové. Jestli nejsou ňoumové, neutopí se. Znamená to, že ano? Co myslíš? A znamená to, že já taky? Ano, když tě John a Zuzana vezmou sebou a když budeš poslouchat. Tak já jim to jdu říct. Dobře, ale přijďte včas k večeři. A nevzbuďte Vicky, až přijdete domů.